stejně. Bylo to hezký. Ale už je to dávno. Je to dávno. Ale když jsem to nedávno počítal. Dávno vypítný. No to za taky, ale hlavně jaký 26 let, co jsme se viděli. 26? 26 let, co jsme se... Pomoz mi, píš to. Dobře, ale co bude se mnou? Ani to vůbec nechápeš. Nechápeš, co se mi děje. Pomoz mi si. Ne. Pochu, pojď mi pomoct. Nesmí spadnout. S čím? Nesmí spadnout. Jak bude zase v hajzlu. Co? Nesmí spadnout. Ta bublina! Dělej něco! Takže máme tady body, internetová bublina, 7 bodů a nefotí, prosím, nefotí. Chceš podět, holka? Ne, tady, hej, voda. Pojď mi pomoct. Ne, ty bubliny, vole.